Martinické kolbiště má za sebou v rámci nedělního programu další finále, konkrétně finále Equiservice Amateur Tour, a tady kolem mne poskakuje vítězná dvojice Forest 8 a Kristýna Pajtlová. Zkusím se přiblížit. Schválně se to půjde. Kristýno, zkusme chvíli stát. Výborně. První start z Amateur Tour a hned z toho vítězství. První dojmy, první pocity. Úžasný a zdravím Rendu. Televizi se zlomenou nohou. My taky zdravíme Rendu samozřejmě, to je jasné, nicméně. Pojďme od začátku, pojďme od základního parkouru. Jaký ten byl, jak jsi ho užila? Úžasný. Rozeskakování. Na smrt. Na život a na smrt. Rozeskakování šlo nakonec 10 dvojic, což poměrně hodně z té finálové dvacítky. To bylo dost. Nevěřila jsem si, přiznám se, že jsem si nevěřila. První dvojice šla bez chyby, ten čas nebyl ale úplně krátký. Ty jsi šla výrazně rychleji a ještě pod bičem, bylo to nutné? Určitě ne a už s bičem jezdit nebudu, slíbila jsem to koni. Další účast Amateur Tour je na spadnutí? Doufám, že jo. To znamená příští kolo, v další neděli, Olomouc, uvidíme tam dvojici Forest 8 a Kristýna Pajtlová. Možná ano. Tak uvidíme. Každopádně gratulujeme. Děkuju moc, děkuju.